Super, tak moc díky. A já bych teď slovo předala Evě Svobodové, politoložce a externí spolupracovnici. Pardon, my jsme se strašně dlouho domluvili na tom, co vlastně Eva dělá v Alarmu, na webovém portálu Alarmu. Píše tam články. Tak dobrý večer, já moc krát děkuju za pozvání. Já jsem teda teprve studentka politologie, ještě nejsem politoložka. A dneska bych tady vlastně ráda hovořila trošičku o té knížce, trochu bych se vrátila o té knížce a vlastně v druhé části bych ráda mluvila o svém výzkumu, který jsem v rámci školy vlastně dělala, který teďko finishu a který se právě týká, já jsem jako dělala výzkum v islamofobním hnutí v Čechách, tak jsem hrozně ráda vlastně, že si začala tímhle tématem, protože na to budu moc hodně dobře navázat. Tak já bych sem jenom, mám prostě pár poznámek k té knížce, protože si myslím, že to je určitě důležitá knížka a že fajn, když si ji všichni přečtou. A tak pro mě si myslím, že to, co tady právě říkala Kristýna, tak to se v té knížce prostě hodně objevuje to, že se zase do toho feminismu vrací problém vlastně nějaké jako sociální nerovnosti, vlastně nějaké jako třídní hierarchie a ta ortu tam hodně rozebírá, myslím si, že to je hodně, hodně důležité si to uvědomit, že prostě ty ženy, které se jako ocitají na tom nejspodnějším žebříčku té socioekonomické hierarchie, tak pro ně ty problémy jsou vždycky trošku jiný, než jsou prostě pro nás privilegované bílé holky a že je dobrý na to jako nezapomínat a zkusit jim prostě dát nějak prostor a hlas a zároveň to, co tam jako ta OR hodně jako naznačuje, je vlastně to, že ten knížka, která je psaná z marxistických pozic, ale že vlastně je tam důležitý nejenom to jako to materiální, to zajištění, aby ty ženy měly to správné platové ohodnocení a to by bylo prostě zajištěné nějakým způsobem jako redistribuce té práce v domácnosti a tak dále, ale vlastně je to i ten boj s těma špatnýma jako názorama, nebo s těma nějakýma škodlivýma názorama, že to je pro ten feminismus prostě důležitý. To, co je trošku podle mě nevýhoda té knížky, je ta, že tam ta OR jako vůbec nezmiňuje, že vlastně ne vždycky ta socialistická tradice jako byla tak feministická, že ne všichni jako socialisti jsou feministi a že byly prostě, že byly určitý jako historický momenty, kdy to tak nebylo a ona tam třeba uvádí příklad USA, kde ta socialistická tradice nebyla a podle ní vlastně to bylo horší vybojovat, než to bylo pro ženy v Británii, kde ta socialistická tradice byla hlubší. Ale myslím si, že ona třeba opomněla jako příklad Francie, kde ta socialistická tradice byla jako silná a přesto v podstatě ty věci se tam děly dost pozvolno a ty ženy tam v podstatě dostaly volební právo až v roce 45. A věc, kterou bych se asi dostala nějak k tomu svému výzkumu, je vlastně to, že to byla jako socialistická strana, která dostala jako do popředí vlastně ten zákaz nošení šátku pro vlastně muslimské holčičky do škol. Což je samozřejmě věc, která se dotýká primárně hlavně holek, protože holky nosí šátky, ačkoliv ta islamofobie jako sekundárně asi se dotýká i těch chlapců. A tím jsem se asi dostala nějak k tomu svému výzkumu a vlastně zase jsme u těch šátků. A je vlastně to moje téma, tak ten pohled toho genderu vlastně byl jeden z těch paradigmat, kterým jsem se snažila to hnutí a to vzednutí toho hnutí nějakým způsobem zkoumat, protože to bylo vlastně jedno jako ze stěžejních témat toho hnutí. V podstatě jako každá promluva se týkala nějakým způsobem žen, ať už se to týkalo jako ochrany těch
těch jako českých žen, těch jako by nás, a nebo se to týkalo jako porušování práv žen vlastně na Blízkém východě, ke kterému tam jako reálně samozřejmě dochází. A vlastně jako věc, která pro mě byla hodně jako zarážející, byla právě to, že ta jako ochrana těch českých žen se hodně jako nesla v tom duchu, jakože vlastně třeba chránit ty ženy, o kterých bylo jako mluveno, ne o nějakých jako individualitách, které vlastně mají nějaké individuální práva, ale v podstatě ty ženy, to bylo interpretováno něco jako prostě národní poklad, jako je Národní divadlo nebo prostě Alfons Mucha, tak stejně tak vlastně úplně jako nesvobodně byly interpretovány ty ženy, jako vlastně něco, co oni si úplně nemůžou jako vybrat, ale my je prostě musíme jako za každou cenu jako chránit. Vlastně proti tomu jako stál vlastně ten obraz té muslimské ženy, která vlastně se stala postupem času takovým jako emblémem vlastně toho, té apokalypsy, která přijde vlastně na Evropu. A to mi právě přišlo taky zarážející, že ačkoliv ty muslimské ženy jako skutečně jako čelí v tom, nebo ne všechny, dá se to generalizovat, ale určitě jsou regiony, kde ty práva jsou hodně omezený, a myslím si, že je potřeba jako ty ženy prostě podporovat a vyjadřovat jim solidaritu. Ale mě vlastně jako překvapilo, že když jsem se na tohle téma během těch rozhovorů, který jsem uskutečňovala, zeptala, tak se mi vlastně nedostávalo žádného jako pocitu jako solidarity, že se to skutečně jako stáčelo k tomu, že ta muslimská žena a ta zahlená žena se stává prostě tím emblemem toho jako strachu, a vlastně dochází k takové esencializaci toho problému, že právě tak, jak jsi o tom mluvila, tak vlastně člověk nějak má pocit, že ta změna je možná, že je třeba jakoby bojovat, a ty ženy se snaží bojovat, i když omezenýma prostředkama. A to vlastně k tomu v tom hnutí jako vůbec v těch promluvách těch lidí vlastně vůbec jako nedocházelo. A zároveň ta muslimská žena byla právě stylizovaná jako do role nějaký jako pasivní oběti. A to si myslím, že... A to i vlastně v případě toho, že žila jako na západě v rámci liberální demokracie. A to si myslím, že je právě jako ta základní distinkce, že prostě když jste jako muslimská žena, která žije prostě v západní Evropě v nějaké muslimské komunitě, tak ten váš jako... ty vaše prostředky změnit ten svůj osud jsou úplně jiný, než prostě jako v Iránu, nebo nedej bože jako v Saudské Arábii, kde prostě jste jako v nedemokratickém režimu, a když si ten šátek prostě sundáte, tak skončíte ve vězení. Takže si myslím, že hrozně důležitý je taky chápat, že jako bojovat za nějaký občanský práva jako v Iránu je obecně jako by hodně problematický, protože jako ty občanský práva tam nemají ani muži jako plný občanský práva, a proto je jako by jako dost těžký to změnit. A no vlastně hrozně často ta muslimská žena je jako zahalovaná, je zobrazovaná vlastně v nějakém plném zahalení, v nějakém jako nikábu, čímž podle mě dochází i k takové jako vlastně dehumanizaci toho problému, kdy prostě má téměř zahalenou tvář a vlastně zobrazuje jenom ten strach a podle mě dost dobře neartikuluje jakoby ten skutečný problém toho regionu. Jako co mi ještě přišlo hodně jako podstatné, co se tam objevovalo, bylo vlastně nějaká jako by hierarchie i uvnitř toho hnutí, že vlastně ty ženy tam v tom hnutí poměrně hodně, ale stále tam zůstává to, že je jim jako vytyčený pouze ty místa týkající se ženských témat, to znamená jako mateřství, péče o děti, domácnost, to jsou vlastně témata, ve kterých oni jako politicky můžou jako o kterých jako můžou hovořit, ale nikam dál už by se vlastně moc jako neměly pouštět, a zároveň jako hodně často pro ty ženy v tom jako islamofobním hnutí se vlastně to mateřství stává jako nějakou jako legitimitou toho vystupovat v tom veřejném prostoru. Vlastně mi i jako stávalo, že hodně
hodně i třeba jako aktivistek, s kterýma jsem dělala rozhovory vlastně z těch protidemoušek, tak ty zase hovořil o tom, že hodně často jsou atakovaný právě jako stylem, jako proč nemáte děti, proč se radši nestaráte o svoje děti, že vlastně ta jako legitimita vaše prostě jako ženy vyplývá jako z toho materství, no. Tak to je, asi tak jsem to nějak všechno řekla a ještě to pak, když tak doplním. Tak moc děkuju a teď asi je prostor pro diskuzi, takže pokud někdo máte nějaké otázky, tak bych se zeptejte. No já rozhodně nejsem úplně až taková velká odbornice, jo, ale z toho, co jsem se dočetla, nebo jak jsem se o to zajímala, tak ty ženy v Iránu jako třeba se dostávají do politiky, to jako je možné na ty volené funkce, ale na ty duchovní funkce, tak jak jsem to pochopila, tak tam žádnou šanci nemají, protože to je naprosto jako biologicky determinovaný, samozřejmě, kdo je jako ten osvícený té společnosti. A co se týče těch jejich dalších práv, tak jako ještě, abych to možná víc konkretizovala, tam je to opravdu tak, že muži si jako v té iránské revoluci v tom roku 79 jako vybojovali opravdu jako úplně totální privilegia, to znamená, je tam jako mnohoženství, je tam možnost krátkodobého manželství, což je vlastně totální legitimizace jako kdyby nějakých těch milostných poměrů, jako kdyby ještě mimo manželství, že si vlastně můžou jako kdyby zařídit krátkodobou manželku. Jak už jsem mluvila o tom, že teda musí být pany až do té svatby. Tam totiž ještě je takový zajímavý fenomén, který se mě osvětlil, až když jsem se bavila potom s samotnýma Iránkama, který teda jako, ale zrovna ty moje dvě přítelkyně nejsou muslimky, protože mi je potřeba ještě jako rozlišovat, že tam je hodně těch komunistických rodin, který, když byla revoluce v 79., tak stály na té druhé straně. Ale samozřejmě, že ty povinnosti a práva a tady ty diskriminace se dotýkají úplně všech té společnosti. A oni ale říkali, že je zajímavé, že ti samotní muži nemuslimové si jako kdyby hlídají a vyžadují ty stejné věci jako ti muslimové. Takže jako její přítel jako nemuslim po ní chtěla, aby jako byla pana až do svatby. Nebo teda takhle, on jako, ne, to bylo ještě jako zajímavější, protože tam si ještě dělají takové věci, že ty ženy se nechávají zašívat, aby byly jako panami jako v den té svatby. To znamená, že ti muži si s nimi jako užívají do té svatby, a oni pak jdou na tu operaci, aby se všechno splnilo. A že vlastně on to po ní chtěl taky, protože on chtěl být ten, který si vezme panu. Přitom nebyl muslim, to znamená, že to je jako kulturní problém, jo? Že jako kdyby ti muži se staví do té pozice toho silnějšího a jako v rámci establishmentu stojí jasně v té patriarchální pozici a bez ohledu na to náboženství. No ale co se týče těch duchovních žen, to si myslím, že tam nefunguje, že to asi myslíte ten článek o té holandské imámce. To byl velice zajímavý, ano, protože ona založila ženskou mešitu v Holandsku, kde ještě dokonce založila feministickou muslimskou školu, kde vyučuje ženy sufismus, vlastně ten spirituální muslimský směr a feminismus. A má pocit, že to totálně jde dohromady, že to je jako propojené a ona sama samozřejmě nenosí šátek a dokonce rozvádí ženy v té svojí mešitě. Což si myslím, že je něco, co začalo teď už fungovat i v Iránu, že ženy se mohou rozvést, ale není to úplně je to úplně jako čerstvá věc, není to. No, takže tam funguje takhle. Ještě nějaké otázky? Jo, tak já bych se zeptala Kristýny, protože ty jsi vlastně otevřela plno otázek a mě vlastně zajímalo, jestli je možné ten feminismus vlastně dostat do veřejného prostoru skrze virtuální prostor. A jestli protože on vlastně jako není schopen zabrat celou škálu společnosti a jestli vidíš i nějakou jinou možnost nebo potencionalitu toho, jak to vlastně šířit.
Já si myslím, že právě zrovna ten jako virtuální prostor je hrozně jako důležitý, že si myslím, že to je možná jakoby zajímavá jako důležitá cesta pro feministický hnutí a vlastně co nejvíce jakoby v tom mediálním prostoru nebo v tom virtuálním prostoru vyjadřovat k různým jako otázkám, psát blogy, reagovat na nějaké články a vlastně vzít si jakoby ten prostor pro to jako možnost, pro tu možnost šířit ty myšlenky, což samozřejmě ale sebou nese i spoustu dalších prostě jako hejtů a útoků, které se přesně na takovéhle jakoby aktivistky potom jakoby stahují a často jsou poměrně jakoby hodně ostré, ale myslím si, že je to hrozně jako důležité. A no. Že bych se ještě vrátila k tomu Iránu, protože tady ta stránka je založená v Londýně, takže tím pádem ta iránská vláda jako by moc nemá šanci to jako perzekuovat, ale jinak, co vím třeba z hlediska těch sociálních sítí, tak ty jsou v Iránu kontrolované, takže ty ženy, které tam třeba postují ty obrázky, tak jako potenciálně můžou mít nějaký problém, když se to zjistí, jo, že, to jako kdyby, že není to úplně svobodná síť nebo svobodný prostor, tak jako u nás, ale je extrémně důležitý samozřejmě, hlavně tam. Jestli ještě k tomu můžu, tak si myslím, že tak je hrozně dobrý si uvědomit, že ten Blízký východ je hodně jako diverzifikovaný a vím, že právě moje kamarádka, která je taky Iránka, ale že je jako v Evropě, tak potom právě hovořila, že prostě pro ty ženy na tom, konkrétně jako mimo tu Evropu a konkrétně na tom Blízkém východě, je ten internet fakt hrozně stěžejní, že to je vlastně úplně jako poprvé pro někdy oni se můžou jako identifikovat jako s někým jiným a kdy vlastně ta jako patriarchální tradice, která je jako předávána jako z generace na generaci, vlastně jako je narušená tím, že ty holky vlastně jsou si schopný jako na tom internetu něco přečíst a právě si myslím, že třeba jako hodně v Tunisku a vlastně v Libanonu, myslím, že i v Jordánsku, kde to jako není vlastně tímhle způsobem jako tolik hlídaný a vlastně ty jako ženy nečelí tolik tomu jako tomu prostě perzekuci té vlády, tak to na těch prostě ten feminismus na těch jako sociálních jako sítích a na tom virtuálním prostoru prostě strašně frčí. Že určitě jako souhlasím, že mně přijde to důležité jakoby ve všech jakoby různých zemích i třeba těch ještě o něco bližších, že my třeba působíme v Nesehnutí v Gruzii a tam je právě taky strašně moc jakoby zajímavý seskupení takových jakože radikálních feministek, které vlastně působí třeba jenom prostřednictvím skupiny na Facebooku a vlastně dávají jakoby poměrně jako výraznou odezvu třeba gruzínskému patriarchovi, který vlastně přichází jakoby s takovými hodně jakoby tradičními věcmi a hodně jakoby kritický vůči jakékoliv aktivitě jakoby žen a aktivismu, tak oni poměrně jakoby radikálně na něj reagují a vlastně u nich jako ty sociální sítě jsou jako jediná možnost a i vlastně v rámci těch sociálních sítích jsou prostě třeba v maskách a natáčí různé jako věci a tím reagují, že zatímco asi kdyby jako vyšli do ulic, tak by to pro ně bylo mnohem jako obtížnější. No, ale z toho vlastně vyplývá takový jako smutný moment, že v momentě, kdy vlastně já nemám k dispozici internet, tak v podstatě je malá možnost, že bych se dostala k informacím o feminismu, nebo jako, že v podstatě tady tyhle nějaké rozhodnutí vládní nepodléhají virtuálnímu prostoru, jsou vlastně jako dané a potom jsou distribuované nějakou třeba sítí a vlastně jsem se chtěla zeptat, jestli existuje podle vás nějaká možnost, jak vlastně tady tohle zařídit, já nevím, plošně, nebo jestli je to jenom to, že skrze virtuální prostor se o tom budeme víc bavit v reálném a tak se to jako dostane k více lidem, nebo jestli jste na to nemohli. No, já když jsem se o tom bavila teďko s jednou svou kamarádkou a hrozně moc času se to opakuje, že já jsem třeba se stala feministkou, když mi bylo 12 a přečetla jsem si nějaký článek v novinách, myslím, že to byl Respekt. A vlastně ona říkala, že se poprvé jako o feminismu dozvěděla až na univerzitě a to si právě myslím, že je ten problém, že vlastně většina jako lidí, většina feministek, mezi kterými já se pohybuju, prostě k tomu prostě dospělo až na té univerzitě, což se zase dostáváme k tomu problému toho jako těch privilegovaných bílých žen, že prostě jako dřív se o tom vlastně člověk moc jako
jako nedozví a vlastně i to téma ty jako rovnosti žen a třeba nějaký prostě boj za nějaký rovnopráva vlastně v osnovách nějakého dějepisu úplně absentujou. No a to ještě ne na každé univerzitě. Já se jak si vlastně věnuju tomu uměleckému využívání těch feministických myšlenek v rámci nějaké dekonstrukce těch kánonů, tak sama narážím na to, že třeba na českých uměleckých školách, pokud tam opravdu není přímo nějaký obor, který se tomu věnuje, jako třeba tělový design tady na FABu, kde se to hodně, jako to hodně rezonuje, tak to tam často opravdu v některých ateliérech úplně chybí a pak se to na klauzurách projevuje opravdu totální diskriminací a sexistickými poznámkami ze strany profesorů jako k těm studentkám. A je to právě úplně vlastně šokující, že ani na té akademické rovině tady tato věc není pořád u nás samozřejmostí, což já teď můžu třeba srovnat s Vídní, kde tam to funguje úplně naprosto automaticky. Asi taky ne na všech univerzitách, ale třeba na akademii, kde teďka působím, tak tam je tak neuvěřitelně otevřený a příjemný feministický prostor bez jakýchkoliv tlaků, jako kdyby sexistických na studentky. A taková svoboda, kterou jsem asi nikde jinde na žádné instituci v České republice jako nezažila. A já si myslím, že opravdu pokud jako na té univerzitě u nás se člověk nezabývá přímo gender studies, anebo jako třeba já, v mém případě to byla francouzská literatura, jak jsem se dostala jak feminismu přes Simone de Beauvoir, tak fakt ani tam to jako v některých oborech vůbec není. Takže jako to vzdělávání a ta otázka, jako jak co nejrychleji ten feminismus dostat jako do veřejnosti vůbec, tak to je asi dost zásadní, no. Protože potom ty ženy, jako kdyby nemají, to je právě ten problém, že oni nemají ten nástroj, jak bojovat s tím sexismem, protože první věc je si to jako uvědomit vůbec, že jo, že to je sexismus, a druhé věc je získat argumenty z těch všech feministických teorií, jako jak s tím nakládat a co říct a co udělat. Protože myslím si, že bez toho, jako kdyby tam není ten nástroj a ta žena třeba může cítit, že něco je špatně, ale většinou díky výchově to vlastně vyčítá sama sobě a nehledá jako kdyby ten externí zdroj toho problému. Takže základem je to uvědomění, ale bez toho vzdělání v tomto oboru, nebo v tom, to je hrozně těžký. Tak tady byla otázka z publika. Já jakoby s tebou souhlasím a jakoby často nad tím jako přemýšlím, když třeba jakoby máme prezentovat nějaký jakoby úspěchy v ženskoprávní jako oblasti, tak co můžou jakoby prostě ženskoprávní organizace říct, že se jim jakoby podařilo v jako prošlém roce? Jakože mně přijde, že to vlastně na co jakoby cílíme nebo útočíme je nějaký jakoby systém, který je prostě jako nespravedlivý. Jako je to poměrně jako složité a ty jakoby projevy tady té jakoby nerovnosti a nespravedlnosti jsou prostě jakoby různé a v různých jako sférách a je hrozně jako těžké komunikovat, že to, že je nějak zobrazená žena v reklamě nebo prostě, že je nějaké jako zastoupení žen v médiích souvisí jako potom s tím, že
třeba vás nevezmou na nějakou jako konkrétní práci, která prostě není pro ženu typická, je jako hrozně takový fakt jako abstraktní a vzdálený, takže s tebou úplně jako souhlasím, že se ty témata fakt těžko jako komunikujou. Další jako rozměr toho je fakt jakoby nějaký jako třídní, že jakoby ne každý má prostě čas jakoby se tím zabývat a jakoby věnovat tomu jako prostor ve smyslu, jakože ne každá žena má čas jakoby přijít na tuhle jakoby odpolední jako debatu, když je jakoby v práci, pak jako pečuje a pak je jakoby úplně utahaná a ráno zazde jakoby někam, že mi přijde, že jakoby jsou tam i další věci, co s tím souvisí, není snadný si sehnat hlídání pro děti, nebo musí jakoby řešit spoustu jako jiných věcí, které na ní dopadají. Ale já si taky myslím, že je hrozně důležitý, že vy jste mluvila o tom jako každodenním jako sexismu a o nějakém tom boji, tak myslím, že to je taky hodně v nějakém jako každodenním boji. Že prostě, že nějaký, jako existuje nějaký termín jako feministický myšlení. Myslím si, že prostě jako, jako ten boj je i v tom jako našem jako chování a vlastně třeba v tom jako chování těch jako mužů nebo i těch žen v tom okolí a nejenom jako v tom aktivismu. Jako já mám třeba zkušenost, když jsem dělala jsem ve školce asistentku a byla to ta jako ředitelka v té školce, která jako nakoupila ty růžové hrničky pro holky a ty modrý pro kluky. Asi to byla jako ta učitelka, která prostě tím klukům říkala, ať jako nepláču a že to je prostě, to jsou jako nějaký každodenní gesta, který jako vštipujeme ať už tím dětem nebo prostě v tom každodenním kontaktu, no a tam. No to je potom teda otázka, jestli fakt jako to jediný funkční není to, jako začít na té oficiální rovině, jo, jako v rámci tlaku teda těch privilegovaných feministek a feministů na vládu, aby dělala určitá opatření a aby se měnily školní osnovy, protože to je jako kdyby, když se vytvoří najednou to prostředí, kde ty ženy se dozví o svých právech, z nějakých institucionálních rovin rovnou a ty jejich práva jsou z institucionálních rovin hlídaná, tak potom teprve teda může třeba dojít k tomu uvědomění o řady z nich, protože se s tím třeba nikdy předtím nesetkali. Tak jako když teda tady máme nějaký privilegovaný feminismus, tak si myslím, že by to zaměření nemělo být jenom jako kdyby na vzdělávání mas, ale jako kdyby na tlak na ty instituce a legislativu, aby se měnila a aby se ty ženy s tím dostávají do kontaktu jako jinými cestami. Mně třeba připadne, že to takhle v řadě zemí totiž funguje, že jako ve chvíli, kdy ten stát jako aplikoval nějaká opatření, tak potom se i ta žena sama cítí najednou v tom systému jako jinak a uvědomuje se najednou, že má i nějaká práva. Protože jej to nějakým způsobem dáváno najevo, jako z vrchu. No a já si zároveň myslím, že možná to jako spousta žen, jako i ten náš jako blbej privilegovaný feminismus jako zajímá, nebo si myslím, že se je to možná i třeba nějak dotkne, ale myslím, že tady fakt jako je přece jako letitá tradice toho,
kdy o tom feminismu prostě mluvili jako antifeministi a ty ho jako dehonestovali a opravdu jako stále funguje to, že to je vlastně trošku jako nadávka. A to si myslím, že je prostě problém, který se jako musí překonat, no. Dobře, tak děkuji. Máte ještě někdo nějakou otázku? Můžu reagovat, tak mě hned úplně jako vyskočilo jedno jako konkrétní jméno české jako učitelky, pedagožky Anny Babanové, která právě jakoby sama má několika letou zkušenost s učením jakoby na základních školách a ona právě si dala tu jako námahu, že fakt šla jako potom hledat jako významný český ženy z historie a vytvořila k tomu právě výukový materiály, který jako používá s dětma jako ve škole, kde učí. A ona má web, který se jmenuje, myslím, jako Citlivka, protože se zaměřuje na genderově citlivou jako pedagogiku, tak moc jako doporučuju, že ona právě se jakoby snaží vnášet přesně tyhle věci do toho vzdělávání. Ale myslím si, že často je to fakt jenom jakoby aktivity jednotlivých jako lidí, co učí a prostě mají na to jiný pohled, jinak samozřejmě jako většina těch jako učebnic, které jsou, tak tohle vůbec nereflektují, nemluvě o různých jako stereotypech, které se v těch učebnicích, v diktátech dají najít. Já mám tady tu konkrétní zkušenost právě s dějinami umění, kde, jak jsem říkala, teda tam samozřejmě funguje totálně jako patrilinearita a ještě navíc taková to jako ten paternalismus těch třeba profesorů dějin umění, což je takový jako obrovský společenský zajímavý pro ně samotné jako status, kdy jako na sebe navzájem profesoři dějin umění navazují. Je to takový ten jako romantický pohled na toho kunsthistorika, který je samozřejmě muž. A hrozně těžko se mě tady toto třeba na brněnské katedře dějin umění nabourávalo a bylo to téměř nemožné, jo. A byla jsem jediná, která se tam zabývala právě feministickými dějinami umění, které teda kromě toho, že vytahují, tam je vlastně takový ten zásadní jako rozpor, jo, i v těch samotných dějinách umění feministických, protože oni vlastně bojují proti tady tomu statusu génia a toho jako té autority, protože jako to rozkrývají jako konstrukt, že jako kdyby ten génius je ten, který se tak narodil a má ten talent a je to prostě muž, a protože ti muži se takhle rodí. A oni to ale celé rozkrývají jako totální konstrukt, že žádný status génia neexistuje a talent není jako něco, co se jako dědí, ale prostě je to samozřejmě souhra mnoha okolností, že ten člověk se vůbec stane umělcem, mnoha úplně běžných denních okolností, strukturálních a jiných, které vlastně ženám bránily, aby se těmi umělkyněmi staly v historii. Ale tam je teda problém, jestli teda vytvářet jako ty dějiny umění teď ty ženské, jako udělat tam tu matrilinearitu a vytáhnout ty osobnosti, když jako feministická teorie vlastně proti tomuhle s tomu jako bojuje, jo. Takže se vlastně samotné ty autorky potom často nad tím jako zamýšlejí, jako jak to teda pojmout, ale stejně to, se to děje a děje se to jako kdyby schválně proto, aby ty ženy vůbec v tom veřejném prostoru jako byly víc vnímány, ale ta moje zkušenost teda přímo tady z České republiky je teda jako opravdu hrozně špatná v tomto, no. Že i ta brněnská katedra je vlastně brána jako taková jako pokroková v tomto, ale zároveň tam to totálně funguje jako naprostý paternalismus a bez nepochopení pro vůbec jako feministické dějiny umění jako takové.
myslí, že to vůbec je něco jako důležitého a zajímavého. Takže to si myslím, že když se něco takového děje, tak to fakt jsou spíš jako u nás aktivity nějakých neziskových organizací nebo jednotlivců, protože to je jako pořád ještě nedošlo na tu oficiální rovinu, tady ta potřeba to udělat. No ale teď mě napadá třeba kniha Mileny Flodrové o brněnských ženách, která vyšla podle mě tak před 2 lety. Že to jsou takové fakt jako aktivity. A to v souvislosti s tím mě třeba napadá to, že jsme nedávno jsme to i řešili s přáteli, že třeba v Brně není vůbec žádná jako ženská socha, která by nebyla aktem. Vlastně měla žádné osobnosti ženské. Jo, to jsou takové jako další věci, že to je vlastně ta přítomnost a nepřítomnost potom těch žen v tom veřejném prostoru. Ale myslím, mám takový pocit, že v současné době se jako na celoevropské úrovni děje nějaká obroda feministického hnutí, dost výrazná. Na té umělecké rovině to je hodně vidět a je to vidět třeba v hudbě a v různých jiných ještě oborech, kde vznikají třeba seznamy umělkyň jako současných a seznamy expertek, to má třeba Forum 50%, aby se nemohlo tvrdit, že ženy nejsou, protože oni jsou, ale těžko se je hledá, že? Protože třeba zmizí z toho povědomí díky tomu, že se musí věnovat nějakým mateřským povinnostem a tak. Ale tady ty seznamy fungují jako takové jako databáze, když někdo hledá ženu, tak ať teda tady má podle, na tom Foru 50% je to podle oborů, že tam prostě jsou ty expertky, se tam jako nechávají zapisovat. A teď třeba jsem narazila přes přátelé právě a přítelky některé se věnují hudbě, že se třeba v Německu děje hodně na tomto poli, vznikají seznamy DJek, seznamy elektronických hudebnic. A teď třeba v Berlíně probíhá feministický festival hudby, kde jsou jenom autorky a interpretky. Jo, takže tam třeba Vítězslava Katrálová se tam bude hrát, brněnská rodačka. Takže to člověk musí ale opravdu jako tady ty věci si jako najít, že není to součást nějaké oficiální výuky nebo jako vzdělávání. Na tebe reagovat, že mně přijde hrozně jako zajímavý, co jsi řekla, takový to dilema, jestli jako vytahovat tu aktivitu těch žen a vlastně říkat tak, tady jsou ženy a ty jsou jako skvělý a dělají tady tohle. A vlastně vůči tomu to, že vlastně moc nechceme třeba, dejme tomu, nutně tak používat jako kategorie žena, muž a přidávat tomu nějaké jako hodnoty nebo znamenka pozitivní nebo negativní, ale na druhou stranu mně fakt přijde, že to je jako hrozně důležité, že když je tady jakoby nějaký stav, který je jakoby nerovný, tak ho vyrovnat tím, že vlastně právě jako uděláš tady tu protiváhu toho, že tady je jakoby další skupina těch lidí, kteří jsou v tom oboru aktivní a podle mě pak až může přijít ten jako třetí stupeň, kdy už ty kategorie jako nebudeme potřebovat. Asi je to pravda, ale chápu to dilema, protože ty dějiny umění v tomto jsou prostě úplně jasným krásným příkladem. Myslím si, že i historie a ty obory, jo, kde vlastně to má jako takovou tu stavovskou, jako ta stavovská čest, jako být tím důležitým, tou důležitou osobností a ty osobnosti se tak jako adorují, jenže ty feministky, jo, oni to na to úplně kašlou, že jo, oni prostě v rámci dějin umění vytahují právě úplné každodennosti a úplně jako kdyby marginality, které dekonstruují jako mocensky hrozně důležité pro celou konstituci té společnosti a toho umělecké scény. Oni třeba se věnují i jako těm institucím, jak fungují instituce, kdo je platí, jo, jako kdyby i ten kapitál, který tam jako, jak tam vzniká, kdo ho tam prostě dává. A to znamená, že na základě toho jsou potom zase vybírány osobnosti, které se do toho hodí a většinou to jsou jako muži, protože oni jako víc hrajou na tu notu takového toho establishmentu a bytí teda jako být viděn jako v rámci toho oboru, jo. A takže já se nedivím, že oni to jako zpochybňují, ale něco na tom bude, protože nedávno jsem se právě o tom bavila jako s kamarádkou, že jsme řešili jako jakým způsobem feminismus dostat do institucí a na oficiální roviny a že vlastně jediná šance, jak to udělat, je se tam dostat jako ženy samozřejmě a potom teprve proměnit nějakou tu jako to mocenské nastavení. Protože samozřejmě ten feministický přístup, teda tak, jak ho chápu já, je o to jako vzdání se autority, jo? Že jako fungování na nějaké
více demokratické platformě, ale bez toho, aniž by tam ty ženy byly a nebyly solidární s jinými ženami a nepomohly dostat se ještě jiným ženám do těch pozic, tak se vlastně nezaplní ten systém nebo ta struktura ženami a tím pádem nemůže dojít ani k žádné jako proměně. Takže asi první krok je opravdu tady toto. Tak ještě nějaké otázky? Ne, ale vy byste chtěli ještě něco dodat. No, že mi právě přijde hrozně důležité, co jsi říkala, jako vnímat ten feminismus jako prostě snahu o nějakou jako demokratickou rovnost a že si myslím, že je hrozně důležitý jako myslet na to, že to přesně není ten jako nesměřil to k tomu jako matriarchátu, prostě jako k tomu jako tlačení zase těch jako ženských věcí, ale právě jako, jako že všichni jsme si rovni. A to znamená jako nevozit se jako někomu po zádech, ale no. A to je přesně to, co třeba dělá, to, co nedělá teda ten kapitalismus, když se vrátíme zpátky k tématu té knížky, že jo? Protože kapitalismus je založen na meritokracii, na upevňování svých pozic v rámci struktury a jako stoupání nahoru. A takže to je vlastně ten kapitalistický feminismus, nebo lifestyleový feminismus, nebo to, co vlastně kritizuje ta autorka v té knižce, kdy ty ženy jako přistoupí na to, že aby mohly být součástí struktur a aby mohly být ve strukturách v důležitých pozicích, tak se musí vzdát nějakých svých feministických ambic. Jo? To znamená, musí jít s většinou a musí být součástí establishmentu. No a to je přesně ten opak toho feminismu radikálního, jak ho chápu já, kdy prostě přesně jde o to, jako vzdání se autorit, akorát, že někdy je potřeba se vzdát autority až z pozice autority, že jo, že to prostě jinak nejde. No. Tak jestli už nejsou žádné další otázky, tak moc, nebo jsou? Ne. Tak moc děkuju za příspěvky a doufám, že rozšíříme feminismus co nejdál. A ještě bych vás teda jenom vám nabídla knížku, díky které jsme se tady všichni sešli a kterou bychom tím jako tak nějak symbolicky chtěli pokřtít a vlastně k dostání za sníženou cenu tamhle u vchodu, tak to je asi, jo, ta cena je 70 korun, normálně to bude stát 90, tak jo, tak děkuju, že jste přišli a hezký večer.